To je akce na Péťu. Těžká akce na Péťu, který odpad jako první. A Michal a Vence jdou za ním. Protože on komatí. To jde horko jak svině. Nespím. Tady spím já. Kde je Péťa? Tady spím já, kámo. To je jedno. Kde je ten kreta? Kde je Péťa? Čekej, kam jdeš tady? Péťa se nám ztratil, my nevíme kde je. Musíme najít jiné dveře. Nějaká kopka. Tady to máme. Pojď Péťo. Kde je Péťa? To je všude. Tam není Péťa. Sorry. Tam nebyl Péťa, doufám, že máme natočený. Je tady ještě nahoru. Do piči, kde je? Péťo. Je to špatná akce na Péťu. My nevíme, kde je Péťa. A kde je? Hej, nespí tady. Péťo. Debile seš, vole, debilní, říkám ti tam poslední vlnu. No vole. Zavři. Vrčá. Cože? Péťo. Ty tak moc komatí. Čum na ně. Vstávej, Péťo. Počkali. Ty jsi v pohodě, ale. My jsme v pohodě. Čum na ně. Pojď Čum na Péťo. ně. Péťo. Ty moc spinkáš jak kluk. Kolik ti je 10? Péťo, počkali. Kolik ti je? Přiznej se, kolik ti je? 15? 16? 21. Hovna. Posvít na něj. Koule. Kolik ti je? Kolik ti je? Víc. Kolik? Nevím, 22. Jo, vlastně Hovna. 22. Ty vole, já jsem debil, prý 21. 22, no, moje. 16 možná. Ty vole, tím byl po světě a ty jsi ještě, vole. Semenil. Ano.